Janiočko, nenasadíš, protože to je železa. To píče, no ne, he. Řešitelný problém, hoši, já to nejdu dělat, neuděláš. Nevyšrubuješ ani to, ať chceš vyšrubovat. Toto musíš, toto na toto se nedostaneš zas. To je pas vedle pasti, pičo. Ježišmarja, vole, to jsou nervy, ty pičo, tak dívej na to se ti povolí jeden šroubek a ty máš, nijak ho nechytnu. Tak můžeš, to je vše, tak. Tak Krista Mária, vole, já se na to vyseru do piče. Já to nebudu, já nebudu to dělat. Hoši, já jedu do piče, tady má. Nebudu montovat celý traktor kvůli dvouminutové záležitosti do piče. Kurva, do piče, to není normální, kurva. To oddělám, takže když nazadu, tento třeba jo, ale tento tak to je i pile, kurva, taky. Tak hotovo. To tam nestrčíš, hotovo, tady to samé, když máš malýcho. Použiješ hočko a můžeš chodit po milimetru, abys nechodil, tak udělali toto. Dívej, já ho dám a končí, nedáš ho tam. Můžeš ho dát, tak to jsou na doraz, jo. Tady tak to nenasadím, už nenasadíš ho.